Hráč FC Viktorie Plzeň týmu B, který byl pan Čose, který byl vyloučen o víkendovém utkání, tak obdržel za svůj disciplinární přečin čtyři měsíce zákaz činnosti s tím, že ten zákaz činnosti byl udělen z důvodu toho, že se dopustil dvou disciplinárních přečinů. První bylo strčení do hráče domácího oddílu, následně po udělení červené karty strčil do rozhodčího utkání, nicméně dnes se dostavil na jednání si komise, předal dopis, kterým se omlouvá rozočímu a zároveň vyjádřil lítost nad samotným disciplinárním přečinem. Disciplinární komise zvážila všechny aspekty pro a proti, zhlédla video z utkání a rozhodla o výši čtyř měsíců, tak jak jsem řekl na začátku. Rozhodnuto bylo dle paragrafu 48 odstavec 2 disciplinárního řádu, protože jednání, které bylo naplněno ze strany hráče Hoseho, bylo přiléhavé právě tomuto ustanovení disciplinárního řádu fotbalové asociace České republiky.